Na řadě je seriál Otázku na odpověď, co nás stojí alkohol, se dnes vypravil hledat Jan Roháč. Dnes jsme se na tento problém podívali z trochu jiného hlediska. Z pohledu třeba zbytečně promarněné pracovní doby při vysedávání v různých pohostinských podnicích, kde se místo jídla při takzvaných svačinách v nadměrné míře konzumuje alkohol. A nebo z pohledu lidí, kteří zde vysedávají, přestože jsou v pracovní neschopnosti. Naši reportáž jsme natočili při jedné z pravidelných kontrol společně s příslušníky obvodní správy Sboru národní bezpečnosti v Praze 4 a s pracovníky obvodního národního výboru. Bylo krátce po 10. hodině, když jsme provedli první kontrolu. Právě Benátská 4. Prosím? Právě Benátská 4. A děláte kde? Opět Bábra 4. A pracoviště máte? Teď jsme na Svačině. Ale pracoviště kde máte? Pracoviště? Prosím vás, vy říkáte, že jste na Svačině, ale jak tady koukám na váš účet, tak máte jeden guláš a jinak tady je 6 strumů a jestli se nepletu stejný počet piv. No, Říkáte Svačina? no, 3 piva každý máme, no, 2 piva, jsme 3. 2 rumy každý navíc. No. Ten guláš je váš? No, a můžu si ho dát ten rum? Vy jste tady ve svém volnu nebo jako... No, tak mám 20 minut na oběd a to tak si to potom si udělám, ne? Je to moje věc, ne? Jestli si dám pivo nebo... Vedoucí o tom ví, že sedíte tady? To já nevím. Máte mu hlásit asi odchod z pracoviště, ne? Ale z pracoviště. Dá se zkontrolovat množství práce, které od rána udělali. No, pochopitelně dá. Pracovníky má na starosti mistr provozovny, který jim ráno přidělí práci a tu jejich práci, kvalitu a množství kontroluje průběžně v průběhu pracovní doby nebo po skončení akcí. Můžete mi říct, jaký to bude mít dopad? No, dopad, jako všechny tyto přestupky, projednáváme na dílenském úseku, na poradě vedoucího, což dělám já s mistrama, pochopitelně snížení výkonnostních odměn. Nedostatečná kontrola pracovních výkonů a práce u těch lidí, kteří jsou právě s pracovní morálkou jaksi na štíru, dává prostor zcela zbytečnému přesnídávkovému a obědovému vysedávání v restauracích. A co nás to stojí, to asi velice těžko se dá vyčíslit. Přesto si můžete udělat svoji představu i z naší reportáže, kterou jsme dnes dopoledne natočili.